Protože máme tady Tomáše Jakého a jeho sestru Luxku a je krásný vůz, rodinný koráb Ford Escort RS 2000. Buďte vítáni! Jsme rádi, že i letos jste stejně jako v loni našli cestu sem k nám do Pačejova. No tak. Všechny zdravím, dobrý den. Dobrý den. V loni jste tady vybojovali tuším, že čtvrtou příčku, ale bylo to s úplně jiným autem. Bylo to se Škodou 130 LR. Přesně tak. Přesně tak. A proč ta změna? Proč došlo k tomu, že jste ze Škody přesedli do Escorta? Tak chtěli jsme si vyzkoušet, jak to je s rychlejším autem. Ten Escort je prostě rychlejší. Má to o 50 koní víc, o 60. Podvozkově na tom úplně není tak dobře, jako ta Škodovka. Prostě Škodovka byla vypiplaná. Tenkrát prostě ve Škoda Motorsportu dělali auto špičkový a proto i tenkrát vlastně naši jezdci, český jezdci, kteří závodili s těma 130-kama v Evropě, ve světě, tak dokázali vlastně závodit s daleko rychlejšíma autama, anebo je i poráželi. A je to proto, že ta Škodovka prostě měla super podvozek a bezvadně fungovala. Ale tohle je prostě další jakoby auto, který táta postavil, je to tátův miláček. Takže stejně jako s tou Škodovkou, loni nám ji půjčil, tady nám půjčil Escorta, budeme se snažit mu nic neudělat, být na něj hodný a dojet do cíle. Jaká změna je to pro spolujezdkyni, sedět ve 130 a nebo v Escortu? Escort je rychlejší, jak už Bráka řekl, a já si myslím, že po 4 letech, co jsem jezdila ve Škodovce, nastal čas se svýst něčím rychlejším. A tady to je. Že se tady budeme zítra radovat z toho, že si opět odváží kromě skvělých zážitků i třeba nějaký ten vodík. Tak a vypadá to, že už máme připravenou další posádku, která by nám se měla dorazit. Je nám posádka, se kterou jsme si tu včera v podvečer povídali. Je to posádka Tomáš Enge a Lucie Engová, kteří nám sem přivezli ukázat ten krásný Ford Escort z rodinné automobilové stáje. Hvězda českého motorsportu Tomáš Enge, za volantem jeho a po boku jeho sestra Lucie Engová. Tohle auto s číslem 202 nám odstartuje magister Tomáš Kunc, generální sekretář Autoklubu České republiky.